Nejstarší říše světa Část 39 Dějiny jedné z nejstarších a nejdéle trvající říší světa Číny jsou tak mohutné a rozsáhlé, že zdaleka přesahují rozsah tohoto cyklu. V žádném případě nelze probírat dějiny této země podrobně. Cyklus by byl snad nekonečný. Je to podobný případ. <kly> jako u předešlé velmi staré a velmi dlouhé starověké říše Egypta. Ani tam jsem nemohl postihnout zalega vše. A to tež platí i u Číny. Když jsem líčil, a podotýkám, že ve zkratce, historii Čína v době Číny v době půl století před naším letopočtem, opomněl jsem se v krátkosti zmínit <kly> o dalším velkém člověku z této doby. Vedle filozofů Konfucia a Lao co? Zde žil jeden velmi významný válečník, vojevůdce a učitel válečné strategie. Jmenoval se Sunce. A tak mé opomenutí nyní napravuji. Opět ve velmi stručné podobě. Sunce se narodil v roce 544 před naším letopočtem, a to buď ve státě Kui, ale spíše v království Wu. Přesně se to neví. Alespoň k tomu, království Vu se přiklonila většina historik. Zemřel pak v roce 496 před naším letopočtem ve věku 47 až 48 let, ale také se v některých historických textech uvádí datum jeho úmrtí až v roce 470 před naším letopočtem. A to by pak zemřel v 73 nebo 4 letech. Přesně se to ale již nikdy nedozvíme. <těk> Byl filozofem, politikem, spisovatelem, ale především bojovoucem. S největší pravděpodobností, pravděpodobností je i autorem legendárního traktátu Umění války, které je vědci považován za jednu z nejstarších knih, pokud nebude úplně nejstarší, o válečné strategii a taktice. Ve, ve svém díle klade Slunce velký důraz nejen na kvalitní analýzu, plánování a přípravu celého válečného tažení, ale také na použití lsti, umění manipulace s protivníkem po případě využití překvapivého útoku. Toto dílo bylo napsáno již ve dříve zmiňovaném období jar a podzimu a je jedinečnost tohoto díla spočítá, spočívá v nadčasovosti uváděných taktik a strategií s celospolečenskou působností ale také přenosem do civilního života. Kniha významně ovlivnila vojenské myšlení i další oblasti života, jak ve východním, ale tak i v západním světě. Někteří vědci a badatelé ovšem pochybují, že je Sunce skutečným autorem a domnívají se, že se jedná o souhrn vědomostí různých čínských vojevůdců schrnutých do jednoho díla. Tak těch vědců je menšina. Většina historiků, ale jeho autor spí nevzpochyb. Sunce ale napsal jen, nepsal jen o strategii, taktice a válečnictví, ale velmi obsáhle popisuje význam a důležitosti špionáže. K podstatným myšlenkám tohoto vojevuce patří a věnoval této problematice opravdu mnoho místa, že vysvětloval, jak přemoci protivníka aniž by vládce či vojevůdce musel jít do reálné fyzické bitvy. Například popisoval, že je mnohem lepší uplatit vojáky protivníka, <coughs> aby sami svrhli svého vůdce, než se s nimi bezmyšlenkovitě utkat v bitvě. Nakonec tuto taktiku popisovanou podrobně, poměrně podrobně sunce užívá čínské vedení dodnes. Zatímco například USA ovládá cizí země tím, že je nejdříve rozbombarduje, zavede chaos, hlad a bídu, či najde naprosto opačnou cestou. Do země, kterou chce ovládnout, nejdříve investuje balík peněz, vytvoří nová pracovní místa a dokonce celé továrny, zaměstná mnoho lidí, kteří se mají tak dobře, jako někdy předtím, samozřejmě pod čínským vedením a vedením čínského managementu. A nakonec pronikne do správních orgánů země. <kým> a ta potom dělá přesně to, co si Čína přeje. Evidentní příklad vidíme v mnoha afrických zemí, které se vymanily z bídy jen s pomocí Číny. Lidé se tam mají tak dobře jako nikdy předtím. A Čína tak prakticky ovládá nesyš čelou střední Afriku. A tyto země naprosto odmítají jakékoliv je vměšování USA. Tak i o tomto. Psal kdysi slunce. Sunce ve své knize o 13, někdy se uvádí 14 kapitol, popisuje do detailu vše, co souvisí s úspěšným válečným úsilím. Je to velice zajímavé, jak tento vojevůdce dokázal odhadovat věci budoucí, neboť se v knize popisují i případy které se navlast podobají některým dnešním válečným konfliktům. Například uváděl i válku proti jinému státu pomocí nastačeného státu s uplaceným vládcem a nebo někdy i celou vládou. Nepřipomímá vám to také současnou válku na Ukrajině. A i o tom psal ve své knize tento vojevůdce. Na závěr, který jen dokumentuje to, co jsem nyní říkal, uvedu jeden citát, jeho citát z kapitoly číslo 6 s názvem Prázdné a plné. Sunce napsal toto. <kly> Sešli, aby nepřítel sám o své vůli přišel k tobě, nabídni mu snadný zisk. chceš li zabránit nepříteli, aby k tobě přišel. Ukaž mu nebezpečí, do jakého by se vydal. Sunce musel být skutečně moudrý. Mu. A teď zpátky k dynastíím. Jež minule jsem uváděl, že dynastie čan byla na krátkou dobu přerušila dynastii Sin. po tomto opravdu krátkém přerušení, bráno samozřejmě z historického hlediska, opět nastoupila dynastie Čan. Jen zase připomínám, aby se obě části přerušené dynastie Čán nepletly, tak je první část dynastie Čán nazvána jako západní a po přerušení východní. Jinak se jedná pořád o stejnou vládu na stejnému zemí. To je jen pro upřesnění, neboť obě tyto části dynastie Čan vládly v celé Číně. A nyní se podívám na to, kdo vlastně byli představitelé dynastie Sin, jak se dostal k moci a jak skončil. Dynastie Sin vládla v letech 8 až 23 našeho letopočtu. Jediným vládcem této dynastie byl Wang Mang. Byl příbuzným císaře z dynastie Čan, a bývalým regentem nezletilého následníka trůn. K moci se dostal palácovým převratem. Zahájil reformy, které ovšem jenom kopírovali opatření mnohem starších dynastí, takže nevymyslel nic nového. <hýk> Snažil se obnovit občinové vlastnictví půdy, což znamenalo sebrání půdy soukromníkům a předat její vlastnictví celým obcím. To se mu ale nepodařilo. Také zakazoval obchod s půdou, Jenomže on zakazoval také obchod s otroky. Chtěl, aby se toto dělo jen prostřednictvím ústřední vlády, tedy státu a jeho samotné. Proto také za jeho vlády prudce zrostl počet státních otrok. Potřeboval peníze. Proto zavedl státní monopol na víno a využití důlních a vodních bohatství země. Dále zrušil platnost starých mincí a zavedl nové. Tím prakticky provedl peněžní reformu. A stát na tom vydělal obrovské sumy. V podstatě to byla měna financí. Velmi přitvrdil vztah státu k rolníkům. <kly> Opět jim zvedl daně, což vedlo k mnoha povstáním a vzpourám. Proto císař bank Mank mnohokrát posílil policejní a úřednické složky, především na venkově, aby zastrašil rolníky a udržel klid. Ovšem stávalo se to, co se dalo očekávat jak policejní důstojníci, tak vysokí úředníci svou moc zneužívali. A kromě státu okrádali rolníky oni do svých kapes. Stát neměl peníze na údržbu mnoha vodních děl a tak se neprováděla. A proto často docházelo k protrhávání hrází podél řeky Huanghe. Největší protržení přišlo v roce 11 našeho letopočtu, kdy se protrhlo najednou tolik hrází, že řeka se v dolním toky úplně vytrhla z kontroly, našla si nová koryta a dokonce se rozdělila na dvě velká říční ramena, čímž naprosto odřízla poloostrov Šung Tung od zbytku Číny. Nastaly obrovské záplavy, zalévající mnoho úrodné obdělávané půdy, takže nastal hradlo Hladomor, který vedl k vymírání obyvatel ve velké části Číny a nebo k jeho odchodu jinam vznikala další povstání, která nabývala živelných rozměrů a rychle se šířila do dalších oblastí. Nejznámější z nich je povstání z roku 18 našeho letopočtu, které se nazývalo povstání rudých obočí. Vedl je rolník Fang Chung. Jeho stoupenci se odlišovali od ostatních tím, že si barvili obočí rudou barvou. Bylo to jejich vzájemné poznávací znamení. Císař Wang Mang na ně poslal obrovskou armádu, ale ani ta nedokázala odílit rudých obočí poraz. Tak oni ti vojáci měli hlad a i vojáci císařské státní armády s politikou císaře se příliš nestotožňovali, takže přílišnou bojovou iniciativou vedoucí k poražení povstalců vůbec neoplývali a mnohé jednotky se dokonce k povstalcům přidávaly. Do čela některých povstaleckých jednotek se postavili příslušníci a potomci bývalé dynastie Čán. Ti dokázali povstalce sjednotit a roku 23 našeho letopočtu tyto jednotky povstalců dorazily do hlavního města, které tehdy bylo Chang'an, An, dobili palác a zabili císaře Wang manga takže dynastie Syn tím prakticky skončila. A nastal však problém. Dynastie Čan se opět ujala vlády a potomci bývalé vládní elity se nyní postavili proti lidem, vzbouřeným rolníkům, kteří jim pomohli dostat se k moci. Postání totiž neskončilo. Noví vládci z dynastie Čan pro ně nic neudělali, právě naopak. Postavili se proti povstalým rolníkům a začali je potlačovat. Boje mezi opětovně vládnoucí dynastii Čan a rolníky pak trvaly až do roku 29 našeho letopočtu kdy se vládcům podařilo rolníky porazit, mnoho vůdců popravit a nastolit kli. Nastalo období vlády tak nazvané, takzvané dynastie východní čán. Tato dynastie vládla od roku 25 do roku 220 našeho letopočtu, kdy byl na trůn dosazen nový císař této dynastie Liou Siou. Jenomže tato nová dynastie Čan, historiky pro odlišení nazvaná východní Čan, zdaleka nedosahovala úspěšnosti stejné předešlé dynastie. Země upadala a myšlení vrcholných představitelů této dynastie se ukázalo právě při rolnickém povstání rudých obočí, kdy se titiž vůdci rolnické armády po uchopení moci postavili v čele státní císařské armády proti rolníkům a nakonec se zlikvidovali. A to ještě nebylo všechno. Celé období vlády až do roku 220 našeho letopočtu se vyznačovalo neustálými boji o císařský trůn. Svědčí o tom i fakt, že císaři, kteří panovali právě v letech vlády této východní dynastie, byli ve věku 100 dní a ve stáří 100 dní až 15 let. Co to mohlo znamenat? No, vládli děti, úmyslně na trůn dosazované. Aby prakticky mohli vládnout vypočítaví a mocichtiví chtiví dvořané, velmi často se pak moci zmocňovali eunuchové, kteří do vlády zapojili i své původní rodiny. A jak tomu velmi často bývá, když se lidem vede špatně, vzniká mnoho sekt. Stalo se to i v Číně v těchto letech. Nejznámější sekta byla s názvem Cesta Velkého klidu. Její příslušníci nosili kolem hlavy žluté šátky. Později povstali. A jejich povstání je známé jako povstání žlutých turbanů. Ostatně po celou dobu vlády dynastie východní Čan zemi zmítalo jedno povstání za druhým, takže se v zemi neustále válčilo. Největší povstání pak vypuklo v roce 184 našeho letopočtu, které otřáslo celou Čínou a v jeho důsledku došlo k destabilizaci mocenské situace. Pozice císařů od této doby zůstala velmi labilní po celá čtyři desetiletí a tato nestabilita císařství vedla ve svém závěru až k rozpadu Číny na tři samostatné státy. Přišlo období nazývané historiky Číny jako období tří říší. Tyto tři mocné státy vystřídali vládu dynastie východní Čán, ale Čína se klidu nedočkala. Okamžitě po vzniku tyto státy mezi sebou soupeřily o moc a začali válčit. Byly to státy na severu, to byl stát Wei, na, na západě stát Wu, a na jihu stát Šu. <kly> Před koncem dynastie Čan měli poslední čtyři císaři moc pouze formálně. Ve skutečnosti byli rukojmím mocného generála Chao Chao, který jejich jménem centralizoval ohromenou, ochromenou státní moc. Chtěl obnovit moc úředních úřadů, samozřejmě pod sebou, a proto vyrazil bojovat proti stále častějším spourám a povstání. Zpočátku měl se svou silnou armádou úspěchy, ale na přelomu let 208 a 209 se nevyhnul bitvě známé jako bitva v Čiby, kterou prohrál s koalicí jižních vládců a právě v důsledku této bitvy došlo k rozdělení Číny na zmiňované tři mocné státy. V roku 220 našeho letopoštu se pak syn a dědic generála Chao Choa, jmenoval se Čo pi zbavil, tedy zavraždil posledního císaře dynastie východní Čan a sám se prohlásil císařem a zakladatelem dynastie Wei. Obdobící států rozmělnění Číny pak trvalo velmi dlouho, až do roku 581, kdy se dostala k moci dynastie Sui. Které se podařilo opět Čínu sjednotit. Prvním císařem této dynastie a její, jejím faktickým zakladatelem byl císař Wen, kterému se podařilo zemi sjednotit, ale lehké to nebylo. Ale ani naprosto úplné. Stále existovaly oblasti, které kdysi patřily do velké Číny. Ale nyní si udržovali samostat. Dynastie Sui pak vládla do roku 618, takže vládla tak jen krát. Posledním císařem této dynastie byl Kung Ti. A jedna pozoruhodná: vládci z této dynastie byli celkem jenom čtyři, byli příslušníky turkické šlechty, která se počinčtila, takže to nebyly rodili číňané. Po této krátkodobé vládě nastoupila další dynastie a byla to dynastie Chang. Ta pak vládla dlouho. Od roku 618 až do roku 907. Podívejme se spolu nyní na to, jak se tato dynastie dostala k moci. Jak si mi říkal, po celou dobu vlády dynastie Suej probíhaly v různých částech země a v různých dobách spoury a rebélie převážně nejvíce utiskované vrstvy, tedy těch nejchudších rolníků. V posledních letech se prakticky celá Čína ocitla v čase zmítaná občanskou válkou v různých podobách. V této hektické a pro lidi velmi nesnané době byl regionálním správcem generál Říše jménem Li Yuan. Ten se přijel ke zbovřencům. Samozřejmě za ním stály i jeho vojenské jednotky, kterým velel. Dobil císařský palác a sám se prohlásil za císaře, a zakladatelé nové dynastie Chang. Vláda této dynastie, a před chvíli jsem říkal, od kdy do kdy vládla, tak tato vláda dynastie Chang však také netrvala bez přerušení. V letech 690 až 705 přerušila opět na 15 let vládu této dynastie císařovna Wu, která vyhlásila dynastii Chou. Ještě se k tomu později dostanu. Jako hlavní město dynastie prohlásila Chang An, které se v té době patřilo k největším městům na světě a podle některých badatelů v té době bylo vůbec největším městem na světě v této době. Sinologii a historiky je považována vláda dynastie Chang e za jednu z nejúspěšnějších říší celé čínské historie. Pokud ji nepřekonala, tak se určitě vyrovnala nejúspěšnější starověké dynastie Chan. E. Byla to éra období pokroku a stability. Ovšem i v této době se rozmohlo povstání Anlu Shana a poklesu moci centrální vlády. Ovšem to bylo až ve druhé polovině čtyřsetleté vlády dynastie. V sedmém a potom i v osmém století bylo provedeno velmi pečlivé sčítání lidu. A to zjistilo, že v Číně v té době žilo více než 50 milionů lidí. Na tu dobu to bylo ohromné množství. Později, v devátém století, již bylo činěno přes 80 milionů. Zásluhou ohromně početné populace Čanský stát postavila a udržoval statisícovou armádu, sestávající jak z profesionálů, tak i odvedenců. Armáda pak bojovala s říčmi kočovníků, dominujícím, dominujícími ve střední Asii, přičemž získala rozhodující kontrolu nad trasou obchodní hedvábné stezky, která zemi přinášela velké zisky z dálkového obchodu. Různá menší království v okolí pak uznala svou podřízenost Čangům a odezdávala tribut, zatímco ty nejmenší státečky si dynastie proměnila prakticky na kolonie. Říše měla i velmi silný politický a obchodní vliv na okolí, zejména pak na Vietnam, Koreu a Japonsk. Velký rozmach tohoto, toto období provázelo v kultuře. Například je toto období považováno za vrcholné období čínské poezie, která má dodne, která má dodnes v čínské kultuře velmi významné místo. Právě z tohoto období pocházejí dva vůbec z nejznámějších básníků Číny. Byl to Lipo a Tufu, stejně jako tři nejvýznamnější malíři celé čínské historie. Nemá smysl je jmenovat, neboť pro Evropana jsou to naprosto neznámá jména. Dařilo se v tomto období i vědě. Vzniklo mnoho dodnes zachovaných encyklopedií, geografických i historických děl. V říši Čang vznikla i řada technologických inovací, včetně knih tisků. Na jehož objevení musela Evropa čekat ještě 600 let. V náboženské oblasti měl za této dynastie největší vliv buddhismu, což se projevilo zejména v literatuře, ale i ve větším počtu historických knih a dalších děl. V pozdější fázi vlády dynastie Chang se ale vliv buddhismu potlačoval a do popředí se dostaly čínské, čistě čínské vlivy a směry. Bouřlivý vývoj v této době také zažívali všechny druhy obchodu. Generál Li Yuan přijal jako císař jméno Kao Czu. Ten chtěl ulehčit především rolníkům, dobře si vědom rebelií, a tak snížil daň. Všichni dospělí museli odvádět stejnou daň, která činila necelých 120 litrů obilí, 6,2 metrů látky a 20 dnů roboty pro stát. To vše za rok. Přitom osvobodil od roboty muže pod 17 let a nad 59 let. Ženy, úředníci, aristokraté a vyznamenané osoby Byly od roboty zcela zproštěny. Liján vládl až do roku 626, když byl sesazen svým synem Liši Minem šel ve svépě svého otce. Od svých 18 let vedl armádě a byl velmi úspěšným vojevůdcem. Proslavil se svými efektivními útoky kavalérie a osobně vynikal v boji s lukem a šípem, mečem i kopí. V květnu 621. Porazil právě on početnější armádu proti suejského rolnického vůdce a povstalců Tjouti Enteho, čím si získal ohromnou popularitu a dostal chuť na císařský titul. Kvůli obavám z atentátu na něj Li Xiumin začátkem července zaútočil jako první a zabil dva ze svých bratrů, včetně korunního prince. Tím zastrašil i svého otce císaře který z obav o svůj život, o který by jej vlastní syn zcela jistě připravil, a tak krátce po vraždách raději abdikoval ve prospěch svého syna a lišem Min nastoupil na trůn. Vládl pak státu v letech 626 až 649 a je známý pod svým chrámovým jménem jako císař Tchaj I přes krutou cestu k trůnu se císař Tchaj ukázal jako schopný stát, i když jeho cesta k moci naprosto odporovala konfuciánským zásadám synovské oddanosti kotci, Tak on císař Tchaj příliš konfuciánství nerandil, nefandil. Sám se klonil buddhist jako důkaz sloužilo to, že v roce 628 provedl buddhistickou pamětní bohoslužbu za oběti dlouhé občanské války, a v roce 629 zadal postavit velké buddhistické kláštery na místech velikých bitev, aby se mniši mohli modlit za padlé z obou stran boju. Čínu tehdy poměrně vážně ohrožoval východo turkucký kaganát. Císař v zápětí po rozhodnutí o výstavě chrámů vytahl proti kaganátu, dobil jej a naprosto zlikvidoval poté, co jeho vojsko zajalo tamního vládce Kagana Iliga. Zajalo ho císařský generál Li Tian který se za tuto zásluhu stal pozdějším kancléřem. Po tomto naprostém vítězství vojsk čínského císaře přijali Turkuti, tedy obyvatele tohoto Kaganátu, císaře Tchaj Tsunga za svého vládce a udělili mu raději titul Kagana. Kagan to byl ten turkistický vládce. Císař Tchaj měl ostatně jako většina čínských císařů veliké množství konkubín. Jedna z těch nižších, nevýznamných konkubín, nebo také lze říci, že jenom souložnic, tak ta se jmenovala Wu Cetian. Nebyla naprosto nějak významná, ale to se mělo později změnit. Císař měl totiž syna a jeho nástupce. Jmenoval se Kaocung, který se také stal císařem, a vládl v letech 649 a 680. A právě toho tahle otcova konkubína a souložnice zaujala natolik, že si ji nakonec vzal jako hlavní manželku a císařov. Když v roce 655 postihla císaře mrtvice, stal se vlastně neschopným vykonávat jakýkoliv úřad, tedy císař Kalcung, a císařovna Wu se fakticky stala neomezenou vládkyní ohromné říše i když formálně byl císařem až do své smrti její paralizovaný manžel. A tak až do smrti manžela vládla neomezeně 28 let. Jakmile pak v roce 683 císař zemřel, začaly se dít věci. Ale to není tak neobvyklé. Na trůn nastoupil nejstarší přeživší syn zemřelého císaře Kao Cunga a právě jeho manželky Vuk jmenoval se Chung Tsung. Ten si nechtěl nechat líbit poroučení své vlastní matky, odmítl jí udělit titul kancléře, ale prosazoval jako kancléře otce své manžel. No to se samozřejmě nelíbilo jeho matce, ale ani členům vlády. A tak svého syna po šesti týdnech na trunu jeho matka císařovna Vu sesadila. Na trun pak posadila dalšího svého syna, teprve dvanáctiletého Juen Cunga. Jenže to se zase... <coughs> ne... Jenže to se zase nelíbilo několika princům z rodu Čangů a tak by provokovali spouru. Během dvou měsíců ji však císařská armáda zcela protlačila. Mladý Yi Cung však jako císař také neměl dlouho trvání. Jeho matka, její roku 690, také se sadila kvůli maličkosti a sama se prohlásila císařem. A nastoupila na trůn. No a aby mladší syn nepřišel zkrátka, udělila mu nástupnictví po sobě, ale musel přijmout její jméno, tedy císař Wu. Císařovna Vůdce Wu Tchien pak neomezeně vládla dalších 15 let jako jediná žena císař v celých čínských dějinách. Ona totiž si nevzala titulu císařovna, ale císař. Muž. Nikdy předtím, ale nikdy ani poté, neseděla na císařském trůnu žena s titulem císaře. Pouze tato Wu. V roce 705 vyprovokovala nástupce na trůn palácový převrat. Čung Cung se vrátil opět na trůn a formálně obnovil čánskou dynastii. Jeho matka byla poslána do vyhnanství, sice luxusního, luxusního, ale přesto vyhnanství, a zanedlouho tam zemřela. O její smrti, přesněji řečeno o příčině její smrti, se dodnes vedou dohad. Asi nejvýznamnějším činem císařovny Vu bylo oslabení síly severozápadní aristokracie, což umožnilo schopným lidem z jiných klanů a regionů Číny, aby i oni mohli zaujmout významnější pozice v čanské politice a vládě. Vláda císařovny Vu se ještě však nesla v jiné rovině. Dnes bychom její postoj mohli nazvat prosazováním práva žen, feminismu. Nikdy předtím nežilo v Číně tolik prominentních žen jako za její vlády a velké podpory. Například si vzala jako vedoucí své kanceláře spisovatelku a významnou čínskou básnířku Shang Kuan Van R., er, er, ale do významných státních funkcí dosadila i další ženy. Prosadila též, aby ženám stát poskytl právo odkázat dědičné výsady svým synům, což bylo do té doby pouze mužským právem. Později se ale díky těmto opatřením přihodilo i několik tragédií. Je to sice jiný příběh, ale souvisí s vládou císařovny Wu. Tak například manželka císaře a syna císařovny Wu, Chung Cunga, jmenovala se Wei, přesvědčila svého manžela, aby ve vládních úřadech zaměstnal svou sestru a její dceru, což vyvolalo velké rozepře mezi manželi. Došlo to tak daleko, že nakonec císařovna v roku 710 otrávila svého manžela a na trůn dosadila svého patnáctiletého syna Li Chu Moa. Jen o dva týdny později, ale třetí syn císaře Zhuei Tsunga, jmenoval se Li Lung Ki, byl to pozdější císař Sian Tsung, zorganizoval státní převrat, přičemž císařovnu Wei matku zabil, ale dokonce vybil celou její frakci. Poté šli Lung Ti, dosadil zpátky na trůj Zhuei Neplést si toto jméno s dřívějším císařem stejného jména, který však vládl jen dva roky. A to je ještě naprosto ovládala jeho sestra princezna Ping. A právě v roce 712 se tato princezna opět pokusila o státní převrat, ten se ale nezdařil a o rok později se raději, než by měla být veřejně popravena, sama oběsila. Císař Zhu Zung pak abdikoval ve prospěch dalšího císaře Sian Cunga. Děli se tam v té Číně ale věci, že jo. Ale <kly> nebylo všechno jenom zlé. Vláda císaře Sian Cunga trvala 44 40, 40, 40 let, a historikové jeho vládu označují jako zlatý větší. Císařský dvůr, na rozdíl od předešlých, žil umírněným stylem, zbytečně nerozhazoval. Císařova opatření rapidně snížila inflaci, to znamená, že peníze získaly mnohem větší cenu a boží zlevnilo. Císař Suan Cung dokonce o mnoho staletí předběhl dobu, když v roce 714 zrušil v Číně trest smrti. A to již od počátku jeho vlády museli být popravy odsouzeny k smrti schváleny samotným císařem, aby nedocházelo k justičním vraždám a vyřizováním si účt. Například v roce 730 bylo v celé lidnaté Číně jenom 24 poprav. Přitom se císař spolehal na svého dlouholetého kancléře Lilin Fua, který prosazoval mírnější ekonomickou politiku v zemi, za to však agresivnější zahraniční politiku, přičemž stát v mnoha případech využíval i skvělých nečínských generálů. Císař také omezil moc regionální šlechty a hlavně její nekalé příjmy což vedlo nakonec k masivní spouře proti němu. Až do 8. století byla tak čínská říše pod vládou dynastie Chang na vrcholu své moci a prosperity. Všechno pak zničila spoura An Lu Shana v letech 755 až 763. Tato spoura v podstatě zničila všechno, co celá dynastie Chang po celá léta budovala a řadí se k nejvýznamnějším spourám čínské historii, která změnila čínskou historii a proto se na ní podívám na tuto spou. V polovině 8. století se čanská pohraniční vojska skládala většinou z dlouhodobě sloužících žurnéřů a naprostá většina z nich byla nečínského původu. Tyto pohraniční armády čítaly více než půl milionu voják, Těm velelo deset čínských vojenských komisařů. Nejvlivnějším, ale i nejschopnějším z nich byl právě An Lu Shan, který velel pohraničním armádám dokonce tří regionů na severovýchodě u dnešního Pekingu. Po dlouhou dobu se těšil důvěře svého císaře, ale postupně ji začal ztrácet. To když se do císařského paláce donesly informace o způsobu jeho velení, které spíše připomínalo neomezenou vládu, na místo rozkazu císaře a jeho kanceláře. An Lušan si zkrátka z těch rozkazů, co dostával, nic nedělal a vládl po své. Proto se císař rozhodl, že ho z jeho funkce odvolá, jenomže anlušan měl své zvědy, vyzvědače, dokonce přímo v císařské kanceláři a tak se o svém odvolání dověděl z předstihu. A dříve, než k němu vůbec mohlo dojít, se v prosinci roku 755 se svými nic netušícími jednotkami vzbouřil. Oni pouze poslouchali rozkazy svého nejvyššího velitele. Bez jakéhokoliv odporu přitáhl až ke Žluté řece, kde narychlo rozprášil, teda kde naprosto rozprášil narychlo povolanou císařskou armádu a obsadil vedlejší hlavní město říše Luo Yang, kde se počátkem února roku 756 prohlásil císařem, a založil si svou vlastní říši se jménem Velká Jen. Na jaře tohož roku však začala císařská armáda postalce zatlačovat. Anlušan se posílil o další vzbouřené armádní odíly a v červenci rozdrtil císařskou armádu a obsadil hlavní město dynastie Chang, kterým v té době bylo město Chang Han. Stávající čánský císař, byl to Suan Cung, před ním uprchl do jiné čínské provincie, zatímco jeho následník se prohlásil císařem. Ten je znám jako císař Su Cung. Takže Čína měla v této době hned tři císaře. Kromě uprchlého a jediného legitimního i další dva samozvance. To nemohlo vést k ničemu jinému než k chaosu a rozvratu společnosti. Su Cung pak převzal moc nad zbylými císařskými armády. Začátkem roku 757 sílu rebelů podložilo zavraždění Anlušana. Podívejme se, jak, nad, jak, k tomu došlo. Anlušan byl velice krutým člověkem a nesmířitelným velitelem. U žádného z velitelů pohraničních armád před jeho postáním nedocházelo k tolika popravám a mučením provinilých vojáků, jak právo v armáda a jak právě v armádách pod jeho velením. Po jeho povstání se jeho vojáci natolik obávali jeho pomsty při neuposlechnění, neuposlechnutí, že se k němu raději přidávali. On měl totiž svou vlastní gardu, která by potrestala, rozumějí, zavraždila každého, kdo by neuposlechnul. Zároveň začal mít Anlušan problémy se zrakem a jeho krutost se po oslepnutí ještě zvýšila. On se mstil za to, že přestal vidět. Nevěřil nikomu, kromě jednomu z mladších synů a dokonce začal osnovovat plán na zavraždění nejstaršího syna, svého vlastního nejstaršího syna Ang Ching A jelikož již měl i An Lu Chanovi, generálové svého vrchního velitele plné zuby, tak se spojili s tím nejstarším synem a An Lushana prostě zavraždili. Jeho nástupcem, tedy císařem Jenské říše, se stal právě nejstarší syn An Ching Si. Ostatně i jemu nešlo o nic jiného, než aby se co nejdříve zmocnil vlády nad nově vytvořeným státem, který založil jeho otec se svým vojskem. Mezitím generál Su Cung, samozřejmě císařské armády, povolal mnoho ujgurských oddílů, které byly známé svou nelítost, nelítostností a urputností a tento fakt vedl k opětovnému dobití pro právoplatného císaře obou hlavních čínských měst. Tím se však čanská ofenzíva na celý rok zastavila. No, došly peníze na žol. Koncem roku 758 pak čanské vojsko oblehlo An Sia, teda toho jmenovaného samosebe císaře Jenu, v městě Siangčou a zle jeho povstalecké vojsko tísnila. V nouzi předal vzdorocísař státu Jen velení skvělému generálovi S Mingovi, který císařskou armádu porazil a zahnal. Tím však stouply jeho vlastní ambice. A tak vzdorocísaře vzdoro státu Jen, který zabil svého otce, aby se dostal na trůn, tak generál Šus Ming ho taky zavraždil a sám se prohlásil císařem státu Jen. Šus Ming pak dobil na podzim roku 759 velké město Luoyang, ale poté i jemu došly síly, tedy hlavně peníze. Čanská armáda v té době čelila celé řadě vzpour, vzniklých na základě chaosu, takže také neměla sílu postaveckého generála a samozvaného císaře zničit, a pouze udržovala linii do kde samozřejmě probíhaly menší žarvátky, a tudíž fronta tak byla stabilní. Jenže vraždy císařů státu jen pokračovali dál. Na jaře roku 761 byl jenský generál a císař Šus také zavražděn. A také vlastním synem. Šučchao Im, který se okamžitě postavil do ča armády. Ty vraždy otců svými mocichtivými syny v této době byly asi velkou čínskou mód. Na podzim roku 762 Čangové získali velkou podporu Ujgurů, hodně jim zaplatili a císařská armáda zahájila ofenzivu. vraha a císaře státu Jen Šučchao Iho drtivě porazila takže vzdorocí saž uprchl až na severovýchodní hranici, kde začátkem roku tři zahynul. Jak zahynul se mi nepodařilo zjistit. Jeho smrt, jeho smrtí, tak fakticky povstání jeho děda Anlušana skončilo. Mezitím povstaleští generálové původně císařských pohraničních vojsk si vyjednáváním získali beztrestnost ale také potvrzení svých velitelských funkcí a tím i vysokých státních platů, a všichni najednou přešli na čanskou stranu se slibem, že již budou dynastii Čang sloužit naprosto běrně. Z tohoto povstání vzešla Čína výrazně změněná. Společnost byla strašně zmilitarizovaná, neboť i venkované se ozbrojovali, aby upráníli proti naprost, aby se ubránili naprosto všem armádám drancování její kotravinových zásob, takže celé ozbrojené vesnice bojovaly proti jakékoliv armádě. Tu císařskou je, protože se všechny oddíly chovaly naprosto stejně krutě. Dřívější fungující správní rozdělení země na kraje a prefektury, řízené civilními úředníky, bylo zničeno a zavedlo se ovládání těchto území vojenskými guvernéry kteří se ale chovali jako suverení vláci svých území, takže státní právo zde vůbec neexistovalo. V podstatě se pak zroutil celý daňový systém a byl nahrazen postupně pozemkovou daní, vybíranou dvakrát ročně, ovšem s velkými potížemi, nebo státní výběrčí daní, se mnohdy do ozbrojených vesnic ani neodvážili věd. Zároveň se od celého svého čínského státu oddělil tzv. západní kraj, který vyhlásil samostatnost a také zásluhou nedostatečné vojenské přítomnosti odpadl Tibet. A jeho vojsko pak k Tibetu připojilo i část severovýchodního čínského pohraní. Po tomto období chaosu byla obnovena vláda dynastie Chang, ale za cenu poměrně drastického zvýšení daní. Peněz bylo zapotřebí na obnovení zničené infrastruktury, tudíž čínská populace reptala a vlády dynastie Chang se jí nelíbily. Především vysoké daně za obchod se solí byly pro populaci zničující. Posledním velkým stižádostním vládcem Čanské říše byl císař Sien Tsung. Ten vládl v letech 805 až 820. Jeho panování těžilo z dřívějších fiskálních reform a daní a hlavně ze státního solného monopolu. Získal tak dost peněz na to, aby opět vybudoval silnou císařskou armádu o síle 240 tisíc vojáků, která byla rozmístěna kolem hlavního města. Ale co je nejdůležitější, že tuto obrovskou, dobře vycvičenou, vyzbrojenou a organizovanou armádu, vedli eunochové přímo z císařského paláce. Císař ji říká, že je to armáda božské strategie. Mezi lety 806 až 819 císař Sieng Cung uskutečnil sedm velkých vojenských výprav do povstaleckých provincií a všechny až na dvě si zcela podmanil. Za jeho vlády bylo také přerušeno dědičné předávání úřadů, což bylo jenom dobře. Udělal to proto, jmenoval své nejen oblastní velitele policie a vojska, ale i civilních úřední, protože je jmenoval sám. Proto za vlády tohoto posledního schopného císaře dynastie Chang ve státu nikoli lidem, se státu nikoli lidem vedlo dobře. Bohužel, po něm přišli další velmi neschopní císařové, kteří trávili na místo starání se o vládu země, tak se zajímali o lov, orgie, jíření a hraní venkovských ver, čehož využili samozřejmě schopní úředníci k tomu, aby v podstatě paralizovali státní zprávu a využívali své moci pro vlastní obohacení a vlastní nákladný hýřivý život. Nejvíce vlivu a tím pádem i moci získali pak císařští paláčoví eunuši. Jejich pícha, nadutost a mocichtivost nakonec vedla ke spiknutí císaře Vencunga právě proti moci eunuchů. Císař Vencung vládl v letech 826 a 840. Císaři se nepodařilo moc eunuchů zlomit, bylo jich příliš mnoho a měli příliš velký vliv. Nakonec všechno vyústilo ve veřejnou popravu všech spojenců císaře, eunuchy, ty ho nechali, eunuši ho nechali, nechali všechny spojence popravit na západním tržišti hlavního města Čánka. Dynastii Changs však nakonec přece jen podařilo obnovit při největším nepřímou kontrolu nad bývalými územími říše, a to i daleko na západě. A v době občanské války v Tibetu, ta proběhla v roce 848, se podařilo čínskému generálovi Chang i Chaovi Tibet pro Čínu opět dobí. To ovšem nic nezměnilo na faktu, že se pomalu blížil konec vlády této dlouhodobé dynastie, aniž by to ovšem její vláci tušili. Jenomže už o tři roky dříve, tedy v roce 845, bylo písemně zaznamenáno a zápisy se dochovaly dodnes takřka neporušené, že praktický rozpad centrální moci vedl k tomu, že bandité a říční piráti ve skupinách až sto a více lidí začali plenit ve velké množství vesnice a města podél celé řeky Jancek Jan v roce 858 pak rozsáhlé povodně podél Velkého kanálu zaplavili obrovské plochy půdy severočínské nížiny, přičemž se tam utopili při těch záplavách desetitisíce lidí. Přesné počty známe nejsou, ale odhaduje se, že tehdy přišlo o život takřka 100 tisíc lidí. Tyto přírodní katastrofy přesvědčil, přesvědčili mnoho, mnohé Číňany, že nebesa jsou nespokojená, rod Li, který vládl dynastii Chang, tak ztratil právo vládnout a rychle se vytrácela víra obyvatel v mandát nebes pro nyní zkomírající dynastii Chang. A přišly další přírodní poměry. Pohrom. V roce 873 byla katastrofální neuroda. V některých oblastech se sklidila jen necelá polovina obvyklé a velmi nutné sklizně, takže nastala hlad který opět postihl deseti tisíce lidí. Dříve podobným událostem, neboť se občas stávalo i předtím, že přišly velmi neúrodné roky, vláda Chang čelila tím, že nechala otevřít stále plné státní sípky, které byly právě pro tyto události zřízeny a musely být vždycky plné. Jenomže nyní, a nutno dodat, že neschopností vládců končící dynastie Chang byly sípky téměř prázdné a nebylo čím hladomoru čelit. Kromě přírodních katastrof musela tak vláda čelit i povstáním z hladu, například v letech 847, 874 až 884, deset let probíhalo dlouhodobé a krvavé povstání Chuang Chua, které vedlo k totálnímu vyplenění velkých oblastí okolo velkých měst, Hlavní město a vedlejší hlavní město je Deset let s tímto povstáním musel císař a jeho vláda bojovat, než bylo povstání potlačeno. Ale režim se z této vlády a války z této války se již nikdy nevzpomatoval. Přestala fungovat centrální úřednická moc, moc, armády nedostávaly žol, byly v rozkladu, takže vznikalo po celé zemi neuvěřitelné, neuvěřitelně veliké množství různých loupeživých band a lupičů, které dokonce ob, obléhaly a v některých případech i úspěšně velká opevněná města. Roku 907 vláda dynastie Chang skončila, kdy dřívější velitel pašeráků a lupičů, nyní již ovšem vojenský guvernér, svrhl posledního císaře této dynastie Ajtiho a na trůn nastoupil sám. V historii je pak znám svým posmrtným jménem jako císař Čajcu. Stát pojmenoval Pozdní Liang a tím fakticky začalo zcela nové období historiky pojmenované jako období pěti dynastií a deseti říší. Už jen z tohoto názvu zcela jasně vyplývá, že tehdy v Číně po dlouhých letech úspěšné dynastie Čang zavládl chaos a rozvrat. Ale o tom si povíme opět až za týden v neděli ve stejném čase.